ktorí idú zo Zlína do Grécka, budú nás spať na záhrade, tak prosím ťa, vyťahni z mrazáka klobásku a nejaké také drobnosti. Flašku mám. Dobre, chlapi, počkaj, dáme jeden teda ohne, dezinfikačný. To by sa mohli. Lukáško, dones aj 4 štantory. Ale Mirka, to si musí byť tý pripiť, ja nemôžem dneska. To máme namířeno směr Budapešť a Temešvár. Ještě do Komárna. No, do Komárno, to je pravda, no, to jsem vynechal. Fabrika na Babety. Ne, to už mě pohodně. A PTC, to je ono. Je to musí být ono. Které? To je zelené. Ano, to je zelené. Kdyby něco, tak nic. Tímhle možná naše cesta končí, uvidíme. Ale když byl přes ty hrnosti, jak jsem si stoupal, no? Jo? Bo co se stalo? Cyklík na kolo. Nikolo na duše. Nikolo na duše. Ty, ale furt lepší, než aby se to stalo v Budapešti. Jo. V centru Budapešti, tam někde. No, víc zajímavé, no. Fajn. Ty lidi kolem. Dvou divadlo. No, na Maďarsku je teď staropramen. Bože. Ty dáš? To bude paráda. Já mám hlad. Čiž to pivo je nealkoholické. No už to jsme vzala do videa, vole. To bude jak ten langor. Je to dobrá, no. Čiže nebudu mnou neudělat langor, to musím říct. Česneková, jo? To je to velká paráda. Úplně. Výborné. Honza ztratil jeden ze tří nosných šroubů, které drží motor, upevňují motor k rámu. A teď se nějak snažíme tady tuhle situaci vyhodnotit. Samozřejmě pro výhodné řešení byl plastový utahovací pásek. Na koni? Ale, neskutečné. No to tam p***y nejde. Nejde to tam? Jo, nejde to tam. Ty budeš muset povolit. Musím povolit všude. Yeah. Complication. Je to tam nebo ne? To tam? Jsme na koni. Byli pod koněm a zase byl na koni. Vole. Vzal tam střed, vole. Zase hlavně nechci slyšet, jestli bude chuť někdy něco. Tak. Ještě je pošli? Poslední, jo? No.
Řekneš mi něco? Jenom buchtu. Jahodama. No dobrá. Prodala mi to jakási mladá Romka. Cože? Ondro. Slivovice. OK. To je ono, no, ono. Jsou tam dva druhy. Tofinka a kafí. Co? Tofinka a kafí. Tofinka a kafí, píčko, stražil nebý. Fakt? Ano. Jsi doplně energie, víš? Jo, z kafé, že? Ano. Jako spát 10 minut, dobré, vole. Pěkné město tady. Ano. Takže že jsme to jenom 10 minut. A ještě 15 bude. Přijďte to vtipné. Děkujeme mnohé. Nunu. OK. Nunu. Problema. Piki mama. Piki mama. Piki mama. Yeah. Prieten cu toată lumea. Novi camarad. Ui, ai. Prieten cu toată lumea. Da, eu. Da, ia zic. Naposledy dneska už. Na. Už to nebude. E problemă mare aici, știi? Da. Da. Hai copilul. Haideți. Hai. Hai. Hai, hai copilul. Ciao. Vole, to je v tom prásku. O, Co se stalo? No. Máme problém. Zase? Jaký? Babeta si sama neustojí a momentálně nemá na čem.
to dobrý? Ale já nejsem dobrý, vole. Co bys chtěl jako? No ty prachy, vole. Srbsko před námi. Rumunsko za námi. Hej, nálepka. Who is the Flip? In? Johan, Honza. Honza? Jan? Jan? Ja. Ondrej? Jakub. Jakub. Oh, you don't have the beer. I have now. Oh. Now it's cool. Thank you. Yes, okay. Andrej. That's me. Okay. Thank you so much. Okay. Goodbye and have a nice week. A village near Pančevo, and it's a nice village. A lot of dirt roads which are actually fun to ride, and there's a lot of nice people here that will definitely make you happy sometimes. Okay. And you need, it's not about you that changes your mood. It's about the people that are in, that you have in your company. Začínají se objevovat problémy s výkonem a jedno z mnohých řešení asi podle všeho by mělo být vypálení výfuku, akorát je potřeba jej umět rozdělat a je to trochu problém. Ale opět k nám přišel na pomoc jeden z domorodců, tak uvidíme. No, to jezdí bez výfuku, on se zbláznil. A co jsi to tam poradil, pán nebo? Pán to, no. Tady to má lepší zvuk, že to taky tuní. Kde se na nás víc budou dívat lidi po cestě? A je to prej zajímavější. Bez toho to jede. Co? Bez toho to jede. Hej, tak nebudem to tam dávat? Bude to čistě nějak? Jdu šupaně! Daj, daj jedna. Daj, odej. Máš? Daj to. Daj mi Právě se nacházíme ve městě Sermenovo. A jedeme dolů na kosovské hranice, které jsou asi 250 km od nás. Chceme se stavit na jednom jezeru a jít se po 6 dnech asi okoupat, protože jsme smrdíme jak psi. Je to bída. Co? Jsou blechy. Myslíš? Co to? Jsou to blechy? Jsou to blechy psí, ty na člověka najdou. Myslíš?
Šestý den na cestě, už jsem tam měl dready. Ale je to better. Byli jste normální. Ne. Ne. Hej, povolí registrovaný lista lety. A? Povolí vás zabít. A on netřeba kod ní, ne? Zále treba mi. A on kod ulazí kod nás, treba stačí kod ní. Mají oni papír. Ma kurec. Ta papír, kad nema zablice, ništa. Šta papír? Pa imaš ti papír, ali prc. A tablica? We have papír, but we are... Ima papír, da. The registration of the car is not considered. Ne, vidiš, ne. Dobro, vjerovatno imaju vlasništvo, papir vlasništva. Da, imaju papirče, sigurno je. Ovo? Šta je to što neka bebeta? Bebeta, java. A, automatik. Java, bebeta. 30. Šako stavili da smo bili ljudi. Kubo, tak co? Jaký byl přes kosovské hranice? Myslím si, že úplně v pohodě. Takže naše očekávání, kde jsme si vytáhli ještě pasy dopředu, že tam bude čekat nějaká hrůza na nás, tak to bylo úplně v pořádku. Je. Ještě si z nás dělali srandu a takže to bylo všechno v pořádku. Takže vypadáme, jak když jsme jezdili, vole, jak medvědi, vole, v cirkusu na kole, vole. Tvářil, jak bys svařoval. Vyzvám to. Zlomím. To jsme odlehčení, když se zlomil, co? Nevím. Aby to bylo lepší, jo. A tu spojku, jo, budete teda nějak řešit? Ano. Hřešit. Řešit spojku. Hřešit. Říkám, hřešit. Zavála na tebe, vidíš, už šel je. Dáme ti u Grčku. Češku. Tak, to je to. Jdeš důkterý. Jdeš. Jdeš třeba tady, jdeš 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 tady, slovenští konstruktoři nás pozdraví. Ja môže! Ale môže si skrátiť? Môže si skrátiť. Spojka. Skrátiť. Dobro, čiže... Prochrala sa nám spojka a hľadali sme odbornou pomoc. Pánové sú stydliví trochu. Nerozumí nám ani slovo, ale je to aspoň krásne. A víš, možný předávám i opětí.
Zuzela točí naše poslední večery, vole. Čeká to točím. Na Babeti a kus světa. Na Babeti a kus světa. Tak půl světa. Kousíček, vole. To je bída, no, to jsi zeslyšel. Asi 6 hodin práce. Myslíš, že to bude fungovat? Nevím. Řadí to? Pak? Tak jdeme do saluně? Ani jdeme do saluně, vole. Nejdeme do saluně. Proč? Proč? Vyměkl? Jde to v městě. To bude slabý, pane. 350 km. No právě. Ano. Jedem do Soluně. Ještě ne. Ale pojedem už brzy. Pojedem, no. Tak vstávej. Pokusím se. Co? Super, vyhotovím. Já taky. To jako mělo znamenat to před chvíli. To byla zkratka. Ani pro nás, ani pro tu bobeti to není moc dobré. To broskve.
byli jsme do Soluně. Včera pozdě večer. A rozhodli jsme se ubytovat v jednom z místních bytů. Myslím, že to přišlo docela vhod. Byl jsi včera Gyros? No. A co, jaký ty bylo? Dobré. V pohodě? Jasně. Akorát jsem spal s Honzou na manželské posteli a jsem totálně nevyspaný. Jak to? Protože Honza je kus chlapa a moc se roztahuje. A pořád mě kopá. Fakt? Ty se pojď podívat, vole. Ježiši Kriste. To mám trní. Na místní poměry velice neobvyklé. Co myslíš? Tak všichni tu nastávají kafe. Jste Češi, ne? Pořádku. Lepší se na tom sedí jak na pobytě. Bolí prdel na ní. Taky. Tak postrč, jo. Čau. Java. Java. Same. Beautiful. Motocross. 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 Where are you from? Czech Republic. Czech Republic. Take this. Dar. Kuba. Ciao. Ahoj. Perfect. Dar. Hi. Yes, sir. Hi. Jaká je ta voda, Ondřej? Voda je čistá. Jo? Studená, ale čistá. Studená, jo? Přišla mi studená, no. Co bys chtěl za 500? Máme, no. Plavám. Malý. Na koně zase? Jo.
jsme v Albánii. A už tady takový popras kolem nás. Kde jsme? Nikdo neví, ty vole. Středozemní moře, pánové. Prejovka, to je. To je jaderské. Kaspické. Kaspické, jo? No. Tak právě se nacházíme na západě Albánie. Kolem nás moře a ujeli jsme dnes dlouhou štreku. Cca 250 km. Zítra nás čeká pokračování a to cesta přes Černou horu. A výlet se nám pomalu krátí. Rozdíl. Kecák, vole, toho. Podceňuje. Pane. Kam to přijeli? Já nevím. Kam se jdem? Vůbec nevím, kde jsme teďka. Podrogica. Ne, jak Podgorica, chlape. Podgorica. I don't know. Co to má, je? OK. Good luck. How many kilometers have you done? South Africa. 2000 probably. Příště na něčem takovém. To na poslední člověku tady uvolil. Nikam jiné to nejde. Ani za nic. Proč? Že bych to neutáhl, co by mi to spadlo, co by s tím dělal. Co nás čeká zítra? Nevím, kopec, vidíš kopec před náma? To ono. Ona. No zeď. Vzhledem k tomu, že jsem to dneska skoro uvařil. To už je to, ne?
průjezd kaňonem piva byl legendární. Asi jako to nejhezčí místo, kterým jsme kdy v životě projížděli. Ještě ke všemu na obědě. Se nacházíme na hranici z Černohory do Bosny a Hercegoviny. Tady můžeš vidět prostě, jaký je tady přejezd. Šílený. Most přes řeku Kvaj. Ale asi to tady funguje už nějaký strašně moc let. A neuvěřitelné je, že už jedeme, protože už tady čekáme půl hodiny. Jsme 45 km od Sarajeva a Kuba se podle toho obléká. A vy tu dám tašku. A Fana klepe kosu. To bude zima ještě zítra, vole. Ano, popiš mi se zrovna, popiš mi prosím, co zrovna jíš. Doufám, že národní maďarské jídlo. To je maďarské. Bosenské. Maďarské zapadné. Tam bylo angoč, budeme. Ale moja má na to lepší recepty, takže zůstaneme u starých. Čekaj, já jsou hodně sexy. Burka. Spíme v motorestu, ale mají zavřeno. Už asi tak 5 let. Možná ani neotevřeli. Pokračujeme do Chorvatska, do Maďarska, na Slovensko a domů.
dneska to byl trošku punk. Ale už naštěstí máme zbaleno. Asi každý tuší, kde jsme spali. Dobrá žglňa, co? To je balaton, jaká žglňa? No ještě, že není teplo. Špinavá kaluš. Ale musíme se koupat. Tak staré, že jsou tady ještě ještěři. Před námi je zřejmě poslední etapa na těchto ďábelských strojích. I když, kdo ví, možná ne. Honzo! Půlevá to je, vole. Podívej, jak je vysoko slunko. Kulo jsme. Já vím. Já nevím, co hodně. Myslíš, že to dneska dorazíme? Ne. Co? Ne. Můžeš takovým tempem?